Takže ahoj lidi, já vás zdravím u dnešního videa a musím říct, že jsem se teda inspirovala youtuberkami ze zahraničí hlavně, jelikož české youtubery prostě moc nesleduju. Teď maximálně tak Kari jako Karase, anebo koukám na bývalá videa od Britney, jinak fakt jako ne moc. A teďkon mě právě napadlo natočit video. Teď nevím, jak se jmenují, určitě ti zahraniční youtubeři, je jich hodně, co to točilo. A bylo to můj den podle toho kola štěstí, jestli to víte. Jo. Já jsem si teda zvolila trošku jinou variantu, než je můj den podle kola štěstí, ale já si budu kupovat koně, kterého mi vylosuje to kolo. A já musím teda říct, že tohle je pro mě taky osobní výzva. Já vím, že si v poslední době teď kupuju jako hodně koní, jo, ale prostě dokud budu mít srdce, tak si je budu kupovat, až pak si budu jako klidnit. To se prostě znám, ale chtěla jsem tohle tedy vyzkoušet, jako zajímá mě, jak to dopadne. A hlavně, co z toho budu mít já, protože já jsem tam zamíchala, dejme tomu, 30 koní takových, a který nemám, a mezi to jsem zamíchala koně, kteří se mi taky nelíbí. Nemám je ráda, prostě nikdy jsem si je nekoupila a nelíbí se mi buď barvy, nebo to samotné plemeno. Dala jsem tam i English Agent 3, který ho úplně strašně nenávidím. A bude to takový, že se budu modlit, aby to neskončilo nějak špatně, no. Takže jdeme na to. Takže tady máme naše kolo štěstí. Vidíte, že těch koní je tady opravdu hodně. Tak já doufám, že nám vyjde štěstí a roztočíme to. Takže počkat. Ne. Oh! Tak ten, no to snad ne. To snad ne, jo. Zrzavej Clydesdale. Lidičky, ten kůň je úplně, úplně krásný. Tak jo, jdem si ho koupit. Takže, nám prostě vyšel zrzavej Clydesdale. A upřímně já vám řeknu, že tohohle Clydesa jsem kdysi prostě chtěla a furt se mi strašně líbí. Ale já se zkrátka bojím si ho koupit. To je prostě takový to, že se prostě člověk bojí, že se mu nebude ten kůň líbit, jo. Ale já jsem ráda, že to vyšlo teda takhle, že si nemusím koupit nějakého podělaného Engliše, jo, takže nebo nějakého toho Marvaryho, tu barvu, kterou se mi nelíbí, jsem tam měla taky bílého Morgana, což je vlastně jediná barva Morgana, která se mi příliš nelíbí, prostě úplně nejmíň. Takže já jsem ráda, že to vyšlo takhle. I když podle mých představ to samozřejmě mohlo být líp, že jo, byly tam koně, který chci samozřejmě třeba víc, ale tak chtěla jsem tohle udělat jako takovou výzvu pro sebe. A teďkon mám ještě jednu specialitku navrch. Vylosujeme mu jméno. Takže teď se musím ještě modlit, jak ho pojmenujeme. Takže, my teda pojedeme k němu. A pokud si dobře pamatuju, tak ten Clydesdale by měl být na Paddock Islandu u Jarlason Farm. Tam dole, tak tam by měl být, pokud teda je má paměť správná, tak já jedu naslepo, já jsem se teď neověřovala, opravdu ne. Jenom jsem oddálila kameru a hned jsem jela, takže já ho nemjedu. A já jsem modlila, aby tam byl, protože já nepojedu přes celou mapu ještě jinam, to se na mě nezlobte. Takže já to vezmu tady, střihnu to přes kus epony, že jo. Protože tady teďkon mám staj. Je to tu mnohem klidnější místo, protože na Stívku to se pak nedalo. Tam byly strašný lagy, jak tam bylo furt hrozně moc hráčů a to se nedalo ani nikam odjet, aniž by mě někdo nepronásledoval, takže těžký život starstvím youtuberů. Jojojoj, takže já tam už vidím Jarla. Takže jinak na Paddock Islandu, tak myslím, nebo Islandu. Já to prostě čtu Island, nevím, proč to nečtu Island. Ale prostě tam dole by to mělo být, protože nahoře jsou jenom širové, to snad víte. Tak mám na mysli dole tu stáj. Jak tam dřív byly starý sportfreesové, úplně ta první generace dřív tam byly, takže to já si pamatuju. Tak já si teď v klidu dojedu na ten paddock. Paddock Island, teda Island. Já prostě říkám Island, já nevím proč, i když vím, že se to čte Island, jo.
Tak proto někdy omluvte moji angličtinu, ale někdy to prostě říkám už nevědomky. Prostě jsem to tak naučila, když mi bylo takových 11, když jsem se Seskem teprve prostě začínala ho hrát. A v té době moje angličtina byla slabá a všechno jsem si vyslovovala, jak jsem chtěla tady, jo. A už mi to z té doby prostě něco zůstalo, jo. Třeba Jarlaheim, většina lidí říká, že se má číst Jarlaheim, jo, jako J, ale já to čtu prostě Jarlaheim, jako J, jo. Prostě už mi to zůstalo. Jako prostě některé názvy měst, jo. Třeba Silverglade Vineyard, jo. Tak já jsem to četla třeba Vineyard a takovýhle prostě, jo. Ale něco jsem se naučila říkat správně a něco mi prostě zůstalo. Jako ten Island, jo. Jarlaheim mi nezůstal, ale mám Jarlaheim, jo. Nebo tady, jak to je někde, to je u Riddinghall, myslím, tam je Overlook Chasm, nebo tak nějak se to má číst. A já vždycky Overlook Chas. Prostě, jo, to mi prostě zůstalo v paměti, jo, když jsem se to naučila říkat prostě jako malý človíček. A tady je taky ten šír, kterého jsem měla v losování, ale tady to je ten Clydesdale. To je on. Hele, 700 pade, to je dobrá cena. O, tak jo, takže my jdeme vylosovat jméno. Takže my tady máme tabulku jmén. Já teda musím říct, že jsou tam zamíchaná všelijaká jména. Jo, prostě tady vidím i chybu, tady má být Little Rambler, jo. Jsou fakt zajímavý, žádný z těch jmén ještě nemám, jo. Takže já se modlím, aby vyšlo nějaký normální. Takže jdeme na to. Tak co to bude? Ale ne! Ach bože. Já teda musím říct, že nám vyšlo jméno Megalady. A upřímně to je jméno, který se mi vůbec nelíbí. Za prvý už jednu lady ve stáji mám, jo. A jakože mega, ona je mega, ale prostě je to takový nevkusný strašně, dejme tomu, jo, ale tak co mi zbývá, že? Co mi zbývá? Prostě vyšlo to, tak to vyšlo. Moje blbost, že jsem si tam dala to jméno. Já jí dám teda asi nějakou lepší přezdívku, když už to má být klisnička. Jo. Když naklisnu, jakože upřímně moc nevypadá, jo, dejme tomu, ale tak musí to být klisna. Takže my dáváme teda Mega Lady, no, co nám zbývá. Mega, mega. Mě tohle jméno jsem nikdy nechtěla, ale zase si musím říct, že zase ty jména tam určitý byly horší, jo, takže. Mega Lady, Mega Lady. Megalord, Lily, Lady. No, Megalord, to by bylo lepší. Velký, jako pán, no, ale tak. Lady je hezčí, přímě, než Lord. Bude to klisnička. Je velká, hezká. Jako jsou hezčí koně, jo, dejme tomu, ale tohle prostě byl hokus pokus, do kterého jsem chtěla prostě jít do té výzvy. A výzvy se musí plnit, že jo, nesmí to být fake. A já vám říkám, že tohle není fake, prostě obojí mi vyšlo na poprvý. Takže fakt jako to kolo, to jsem roztočila opravdu jenom jednou. A teda musím koupit Mega Lady. Takže snad se mi budeš líbit Mega Lady. Protože ty jsi zrovna kůň, u kterého bych moc neočekávala, že si ho ještě někdy koupím. Jako, protože jsou jako hezčí koni, že jo. Ale tak ty jsi měla to hezký štěstí, že se tě odkoupíme. Takže vítej doma, Mega Lady. Ježíš, pane bože, já jsem to fakt udělala, já jsem si koupila dalšího koně, teď už jich mám na trénování 8, tolik jsem jich v životě neměla na trénování, pane bože, to se musí hned změnit, tady toho musím dotrénovat co nejdřív, fakt ne. 7180, jo, on vlastně stále jenom 700 pade, pokud vím, ale oh, můj bože, já jsem to fakt udělala. Já nejsem normální, fakt, že ne. Takže šupky dupky dostáje.
Když tak já se vám ještě pokusím najít, od koho jsem se inspirovala s tím kolem, to video, po případě odkaz nebo ty autory, tak bych vám dala do popisku, protože já nechci být úplně člověk, co takhle jako krade content, jestli mě chápete, tady to losování a tak. A chtěla jsem to udělat svým způsobem jiný, že jsem si losovala koně a jméno. Já nevím, jestli to teda někdo už nemá, já doufám, že ne, protože já jsem jako videa od českých youtuberů žádný na takovýhle téma jako neviděla. A viděla jsem to právě jenom u někoho ze zahraničí a těch lidí bylo víc, takže já se fakt pokusím najít na ně odkazy a dát vám to do popisku. Abyste se když tak podívali, kde je má inspirace. Bych vám to přiblížila trošku třeba, jo. Tak. Koho dáme pryč, no? Třeba Wild Force, že by? Ne, Hufflinga, dáme. A tam, jo, tady je Mega Lady, fakt. Fakt jí tam máme. Ale ne, já jsem si ještě blbě postavila koně. Ach bože. Tak. Jo, je tam, je tam. Se bojím tam mít normálně. Já se bojím tam mít. Já se bojím. Ty kráso. Ten Clydesdale je fakt velký. Já jsem tady dlouho žádnýho neměla a je fakt velký. No, ale ten... Ten kukuč. On má fakt hezký kukuč. On má takový... Hnědý očička, jo? Hej, jo? Ona teda, Mega Lady. Určitě vypadá trošku jako Hapling s tou barvou, ale teďko, dívejte, jak on je vysoký prostě, jo, jak já mám ten klobouk. A teď, když si vzpomenu na toho poníka, to prostě... Když si vzpomenu na poníka, Gotlanda. Pane bože, já jsem vysoko. Tohle jsem dlouho nezažila, takovouhle vejšku, tyjo. Juzu. Tak jo, nakonec musím říct, že se mi ten kůň líbí docela. Je takovej jakože hezoučkej, ale já chci udělat ještě jednu věc. Sice Clydesdaleové jsou teda docela jako hodně pomalý koně, to je asi jediná nevýhoda toho. Ale vidíte, že s tím Gotlandem, to byl ten Gotland by mohl být jeho hříbě v podstatě, jo. Takže jo. Máme Mega Lady, je to klisná, že by měla taky hříbátko. Ok, ne, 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 tenhle ten má zase jiný zbarvení, trošku odstín to právě. Ale já chci vidět, jak jsem malá proti tomu. Vidíte to? Teďko, jak je ten malej ten Gotland v podstatě. Hodně mrňavej, no. Tak mám zase naježdění. Mám malý koně i obří koně, takže já jsem spokojená. Máme Mega Lady. Já teda fakt mě docela zahrál u srdíčka, že to nedopadlo hůř a že jako já osobně mám už dva Clydesdaley, teď už třetího teda, že teda jsou to koně, který se mi jako celkem líbí mnohem víc než nějaký English generace 3, kterýho jsem v tom kole taky měla, jo, takže já jsem fakt jako ráda, že to vyšlo na tohodle nakonec, jo. I to jméno, nechtěla jsem, aby se jmenoval ten kůň Smokingový strašidlo, nebo Ultrafazole a takovýhle blbosti, co jsem tam měla. Jo, nebo, nevím, jestli teď Ultra nebo Extrafazole, asi Extrafazole. A Ultrapad, Ultrafol, nebo něco takového jsem tam měla, prostě úplný kraviny. Glitter Rambler, pokud si pamatuju, jo. Prosím. Prostě třpitivej, jak to mám říct, lupič, nebo co to je, nevím, asi. No, počkej, já jsem tady jezdila, myslím, i s těma Gotlandama. Ale já chci vidět jenom, jaký jsem wild. Oh, no, jakože jsem teď z toho pořád trošku jakože bez sebe, že jsem do toho jako šla, ale... Nakonec budu mít ve stáji tuhle tu krásnou klisničku. Podle mě se určitě bude hodit na natáčení nějakého videa. Ta cena pro mě nebyla úplně až taková palba, jako třeba Fleece generace 3. Jo, takže to jsem ráda. Takže já bych tohle video asi zakončila tím způsobem, že není to vůbec tak špatně, jak to mohlo být. Jsem ráda, že jsem si koupila novýho koníčka. A jak říkám, dokud budu mít srdce, tak prostě budu mít tendenci furt utrácet. Já jsem prostě taková, jo.
že prostě když mám, tak trácají, ale tak slibuju, že v konce budu klidit. Záleží, jaký se SO přidá příští koně a pokud to budou ty Magic Clydes Dales, jak jsem viděla, vidíte, to je schoda, že taky mají přidat Clydesy. Ale upřímně na traileru se mi nelíbily vůbec. Fakt, že vůbec, řekněme. Protože prostě mně to přijde už přehnaný, jo, to tady taky řeknu názor, co jsem viděla i fotky. Přijde mi to prostě už jako přes čáru. Koně jako Clydesy mám prostě celkem ráda, ale jakože ty zbarvení. Tak prostě zkrátka ne, to se nedá, to magický. Prostě kůň, aby vypadal jako kámen, upřímně mně se to nelíbí, prostě se mi to nelíbí. A kupovat si nebudu ani jednoho, vím to už teď dopředu. Vím, že bych je neměla odsuzovat, dokud nejsou ve hře, ale opravdu někdy dopředu vím, že si je kupovat nebudu. Nebudu a nebudu. Sice jako normální koně jsou třeba hezký, jo, ale jako mění se na magika každou chvíli a já, podle mě by to byla docela zbytečná koupě pro mě. Takže já jsem si ho nahradila asi tady Mega Lady. Vidím, že už se chová trošku roztomile. Asi se těšila do mé stáje, takže já vám děkuju, že jste se koukali na dnešní video. A můžete mě taky sledovat na Instagramu Zdroj virtuálních financí, kde najdete taky později určitě fotky tady z Mega Lady. Najdete tam určitě taky celý storyčko o tom, jak jsem si tohle koníčka koupila. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo a my se zase uvidíme příště. Tak ahoj!